Pane Šuvarský, jaký je v současné době zájem o fotovoltaiku v Česku? Tak dobrá zpráva, zájem o fotovoltaiku roste, máme meziroční nárůst zhruba o 100%, což si myslím, že je poměrně výrazné a odpovídají tomu i výsledky vlastně naší firmy. Můžeme se podívat na počty instalací, které jsme udělali ve třech posledních letech. V roce 2017 to bylo kolem 400, v roce 2018 to bylo kolem 900 a letošní rok vlastně míříme někam na 1200, což v podstatě reflektuje jakoby zvyšující se zájem o fotovoltaiku jako takovou. Týká se tenhle zájem rodinných, respektive rezidenčních staveb, anebo i projektů B2B? Tak my primárně míříme na rodinné domky. Nicméně tenhle rok vlastně je trošku přelomový v tom, že jsme začali spolupracovat s partnery B2B a vlastně stavíme developerské projekty, celé územní celky, kde vlastně fotovoltaika už základu je projektována v základu těch jednotlivých projektů a jsou to třeba celé vesnice, musíme říct. Pokud tedy budu mít na svém rodinném domku, nechám si od vás nainstalovat fotovoltaický systém, tak vlastně co to pro mě znamená? Co se bude dít s přebytky elektřiny, pokud ji nespotřebují vlastně po své vlastní potřeby? Tak co se bude dít z hlediska procesu? Funguje to tak, že když nás oslovíte, tak někdo se vám ozve, zhruba za dva dny obchodník, zeptá se vás na všechny podrobnosti, navrhne systém, pak probíhá nějaká administrativa, povolování, připojení a samotná instalace zabere dva dny a pak je následně připojování a vyřizování dotace. Celý proces trvá zhruba 4 měsíce. Tak to je procesně. Co se týče technicky, tak my umíme opravdu navrhnout a nainstalovat ten systém vlastně na jakýkoliv dům a máme několik způsobů, jak si ten systém poradí s přebytky. No, protože každá fotovoltaická elektrárna vyrábí přebytky, zejména když majitel domu odejde do práce a nemá žádnou spotřebu. Takže jedna z variant je pustit vlastně tu teplou vodu na ohřev teplé, pustit elektřinu na ohřev teplé vody. Druhá varianta je použít akumulátory, to je varianta druhá. Třetí varianta, dnes nová, je, že se využije nějaká kombinace s tepelným čerpadlem, kdy vlastně dokážeme v rámci přebytků vychlazovat prostor. A potom máme vlastně čtvrtou variantu, pustit tu energii ven a využít některého z produktů na trhu. V našem případě doporučujeme S-Power Bonus, který máme vydevelopovaný společně s Bohemia Energy. A tam to funguje tak, že když pustím nějakou kilowattu ven, dostanu za ní zaplaceno spravedlivou cenu podle toho, jaká je tržní cena elektřiny v tu danou chvíli. To se mi ukládá na můj účet spotřebitelský a v rámci vyúčtování měsíčního se mi to odečte potom se spotřebované elektřiny. Takže když by se to měl nějak kvantifikovat, tak jak dlouho vlastně bude trvat celý ten proces té realizace a případně jaká je nákladovost, když byste měl uvést nějaký konkrétní Ta realizace dneska umíme opravdu 4 měsíce a co se týče nákladovosti, tak nejlevnější systémy prodáváme za 120 tisíc a je tam dotace 60, to znamená to od spotřebitele to potom stojí pouze 60 tisíc. Pak máme, já se tady půjčím papír, si nepamatuju čísla, ale naše nejpopulárnější sestava se jmenuje MIDI, ta stojí 340, dotace tam je 155 tisíc, což je relativně velká dotace a cena pro toho klienta je potom 185 tisíc včetně daně a je to vlastně sestava, která je na klíč, to znamená žádné dodatečné platby tam nejsou. Takže pokud se v tuhle chvíli rozhodnu pro některý z vašich fotovoltaických systémů, znamená to, že v lednu můžu fungovat? Tak to je, takhle by to bylo v ideálním případě, nám se do toho bohužel zavíchala zima a naši střechaři, když je vlastně speciálně, tak jakoby nemohou dělat výškové práce, takže já bych spíše počítal, když se dnes ozvete, tak pokud vás stihneme, tak budete hotovi v prosinci a pokud ne, tak v březnu. Bez vás, děkuju.